Dobrý den, dámy a pánové. V dnešním videu si shrneme příběh legendární české střílečky Vietcong. Věřím, že každý z vás o ní už alespoň jednou slyšel, ale ne všichni jste měli možnost si je zahrát a proto vás vítám a zvu na pořádnou jízdu. Rád bych pozdravil i veterány, co tábor Lipek a jeho okolí znají jako svoje boty. Ale jeden můj známý trval na tom, že je jeho povinností, aby vás pozdravil osobně. Dobrý ráno, chlapečci. Tak, armádě si říkáme křestním jménem. A já se jmenuji Seržan. A kdo jste, kurva, vy? Díky, Seržo. Pohov. K vám se ještě dostaneme. Ptáte se, co vlastně byla válka ve Vietnamu, kromě kultovního filmu Olověná vesta a nadměrného užívání songu Fortunate Son? Válka ve Vietnamu byla tím největším a nejkrvavějším střetnutím v druhé polovině 20. století. Bylo to válečné střetnutí mezi světovým komunismem a svobodným světem a trvalo téměř celých dlouhých 20 let. Padly v ní přes 3 miliony Vietnamců a 58 tisíc amerických vojáků. Děj hry se odehrává v roce 1967, kdy v zemi zuří občanská válka. Bojuje se všude. Ve městech, vesnicích i v džungli. Ze severu útočí na jih přes nechvalně známou Ho Chi Minhovu stezku komunističtí vojáci a partizáni. USA tam zase posílají své speciální jednotky, jejichž úkolem je zabránit jim v proniknutí na území jižního Vietnamu, kde chtějí provádět diverzantské akce. Nejedná se však pouze o americké instruktory, ale o smíšené americko-vietnamské hlídky, které narušují a napadají vše, co se pohybuje po stezkách komunistů. Protivníkem Američanů a jejich spojenců není však jen pravidelná severokorejská armáda, ale neblaze proslulé komunistické partizánské jednotky nazývané Vietcong, známé svojí krutostí, hraničící až se sadismem. Hra sleduje příběh jistého Steva Hawkinse. Sloužil jako instruktor pro speciální vietnamské jednotky, ale chtěl zažít nějakou akci. Tenhle upovídaný chlapík, co rád komentuje vše kolem sebe, je tedy převelen na základnu Nui Pek, kteráž se stane styčným bodem všech misí, neboť je to místo, kde se zúčastníte briefingu, kde si můžete zvolit zbraně na misi, pročíst deníky a třeba si pustit rádio, odkud vycházejí nejen dobové písničky, ale i zprávy o válce. Samozřejmě jednostranné zprávy o válce, ale to je vzhledem k americkému vysílání očekávatelné. Už ve vrtulníku se Steve seznámí s Honstrem, zbraňovým specialistou, a během jejich rozhovoru proberou pár zajímavostí, včetně toho, že Steve má za úkol v Nui Peku nahradit padlého zpravodajského seržanta. Při příletu už na vrtulník a pasažery čeká radista DeFord a pošle Steva za kapitánem Rosenfieldem, aby nahlásil svůj přílet a přijal nové rozkazy. Po krátkém a neformálním seznámení spolu ti dva vyrazí na krátkou obhlídku střelnice, kde čeká doktor Crocker, a všichni tři společně vyrazí do nedaleké vesnice, aby se Steve seznámil s místními obyvateli, které USA verbuje, a Crocker jim poskytl léky a lékařskou pomoc. Po příjezdu si mají ze slušnosti připít se stařešinou vesnice rýžovou pálenkou, která, jak říkal kapitán, chutná a smrdí jako benzín, ale přípitek je překažen nepřátelským snajperem, kterého Steve úspěšně zlikviduje. Při briefingu představí kapitán Steva i zbytku týmu, což jsou ženista Bronson, na kterého Steve narazil při obhlídce tábora, respektive na jeho nohy, co trčely spod jeepu, a stopař Leduinut. O týden později se už Steve chystá na svou první misi se svým týmem. Úkolem je prohledat okolní kaňony a najít stezku, kterou používá Vietcong. Během průzkumu džungle a kaňonu narazí tým na pár nepřátel a slušnou sbírku pastí, které na ně Vietcong nachystal. Projdou kaňonem a po cestě stále naráží na větší a větší počty nepřátel. Samozřejmě si s nimi poradí a aby toho nebylo málo, dostanou jako bonus za úkol najít a zlikvidovat nepřátelské skladiště zbraní a potravin. Narazí však na zraněného civilistu, jehož vesnici Bahnar hrozí nebezpečí, a proto se rozhodnou jemu i ostatním vesničanům pomoct. Po drsném souboji pro tým přiletí vrtulník a úspěšně je eskortuje do bezpečí. Kapitán je potěšen Steveovými výsledky a tím, že se někteří z vesničanů chtějí dobrovolně přidat jako vojáci do tábora Nui Pek, ale dobrou náladu překazí útok nepřátel přímo v centru tábora. Po úspěšné obraně přijdou Steve a ostatní na to, že Vietcong kope podzemní síť tunelů, díky níž se dostal do tábora, a tak ho pomocí výbušniny zasypou. Steve postupně se svým týmem podnikne spousty akcí, jako průzkum oblasti, záchranu zajatců, špionážní akce nebo záškodnické akce spojené s likvidací zbraní, zásob a munice a získáváním zajatců. Za jeho zásluhy získá i stříbrnou hvězdu, což je prestižní vojenské ocenění. V dalších měsících se s Crockerem Steve vydá na lékařský výjezd. Pomůže odrazit nepřátelský minometný útok na pevnůstku domobrany, zachrání radiostanici včetně posádky a přežije se střelení vrtulníku. Havárie však nikým z týmu neotřese a na oplátku zlikvidují nepřátelská děla. Přes všechny tyto úspěchy však nepřítel neslábne. Rozhodne se pomstit se na vesnici Bahnar a proto ji vypálí a civilisty pozabíjí. Vypadá to, že se karta obrátila a Vietcong se rozhodl zaútočit na tábor Nui Pek.
Takže Steve a jeho tým mají nyní plné ruce práce s odrážením útoku a snahou za pomoci různých sabotáží postup nepřítele zcela zastavit nebo alespoň zpomalit. Není to však nic platné, situace je kritická a nepřítel silný. I přes veškeré vynaložené úsilí a ztráty na životech americký odpor slábne a když do základny přijedou 3 tanky Vietkongu, je jasné, že už se nedá nic dělat, než se stáhnout. Jeden z tanků blokuje únikovou trasu a zde na Steva čeká jeho největší hrdinský úkol. Musí se probít hordou nepřátel a tank zlikvidovat, přičemž ho ostatní budou krýt. Schová se před kulometnou palbou z tanku pod mostík a připraví si výbušninu. Tank úspěšně zlikviduje jako pravý neohrožený hrdina a zajistí tak ostatním cestu ven. Z bezpečné vzdálenosti pak všichni sledují, jak americké stíhačky uspořádají na Nui Pek nálet a odpálí ho i s nepřáteli uvnitř. Jak tak Steve leží na zemi a pozoruje doutnající trosky tábora. Přemýšlí, zda ta touha po akci a to vše, co zde zažil, mělo nějaký význam. A dojde k závěru, že to bylo k ničemu. Naprosto k ničemu. Toto bylo naše shrnutí příběhu. Děkujeme vám za zhlédnutí. Pokud se vám naše tvorba líbí a chcete nás podpořit, můžete zvážit like, odběr, zapnout si upozornění, aby vám neunikla naše nejnovější videa, a nebo nám napsat nějaký hezký komentář. Určitě se podívejte i na naše starší videa jako příběh hry Undertale nebo příběh hry Doom 1 a Doom 2. Prozatím se s vámi loučíme a budeme se těšit u dalších videí. Nashledanou.